Takže čauky lidi, vítám vás u dalšího dílu Warfaceu. Konečně jsme se posunuli k dalšímu dílu a dneska nás nějaká Afrika čeká. Kde jsi nezal Hillera? Nezal Hillera? Omylem, tak po. Uvidíme. Musím si dát pozor, že jsi tam pěkně hodka. Bych tam nabíhat jak mám. Your mission is to eliminate as many hostile forces as possible. Přebijím. Aha. Ta burka to jede sama, ten healer. Dva chvíli. Tři chvíli. Jestli má tu. Jestli máte ještě první outu. No, myslím, že ne tak. Čtyři chvíli. No, a to jede všechno pistol. Ne? Pět, šest chvíli. A je nechám. Si vezměte, teďka to bude pravý. Tady nosím. Tak. Teďka si beru toho snaku vzadu. Ne, někdo zabil. R, přebijím. Proč se nedá printovat přebíjení, to bude se zajímavé. Tak toho nefunguje. Já na každé. Můžeš? V normální životě můžeš přebíjet a printovat. Ale to je těžké. To prostě, tady by měly být nějaký skilly prostě. Oni by být. Bylo hodně dobrý. A už bylo. Jestli vám to nevadí. Už mi dochází stejně střelivo. Dár. Dobrý. Jo, ale ta baba je nějaká moc rychlá. Bohužel. Bazuku, okay. Hej, ale je furt na zemi ta baba. To si chci říct. Tohle mi rychle vrdě. Jdu mě sejmu. Sej mi ho, prosím tě. Jestli chce být to... Za chvíli má oběd, víš co? Jo, asi všichni takhle máme rychle oběd. To chceme mít všichni rychle za sebou. Počkej, tady byla někde bazuka, ne? Ne, ta bude až potom. Ne, bude až potom. Jej, byla rychle. Prostě běžím dál. Chválně, kam doběhnu. Kam do sprintu. Jak se jim úplně vyhýbám, lol. Pojďte někdo se mnou. Pojďte někdo spát. Dělej. Jaj, sere. Stali jste se na mě a bazooka ho nebude. Ty kurde nějací jichlí. Hraj u můj styl hry. Moc na můj vkus, ty brdě. To je vždycky pomalu, času dost. Teďka najednou všichni sprintujou, ty. Teďka jsem někde levá. Špatné body. 21 na kivu. Bol asi druhej. Ne, šmejde. Tak nic, to mám to. Jo. Yeah. Moje. Prost. Hetka. Jdem. To tady. Dobrý, jdem tam. Okay, já jsem křivej. Jej, hetka. Další hetka. A tady musíme zpomalit, protože oni potom budou strašně vybíhat. Nevěděl, že to je tak vlastně prova kempa. Ne, já jsem na zemi.
Dobrej. Druhý nejlepší. Yeah. Ne, další štítař. Nemám nabito. Ne? No, to fajn. Nechceš. Dobrý. Okay. To chce vybrý. Jo, zvedej se. Dobrý. Mizím, tak to sípnu. Ty plastí štítaře. Zvednout. Dobré. To si děláš srandu. Další vyběh. Jo, heal me. No teď to super, mě nikdo nehealne. No tak protože healer štítnu, protože tam naběh, že? Tak co bys si čekal? No, ty jsi stejně dobrý jak já. No, až dát smrt, no. Nevadí. Že tím lezem do ksichtu, potom nic nevidím. To byla dobrá farma tohle. To byla žena. Když půjdem takhle rychle, tak můžu zase nevidět. A tak. Tak to máme na rychle. Jo. Musíme ještě druhou část, ale 7,5 minuty, pěkný. Aha, co to je? Protože jsme se tady ještě nedostali. Jo, to jsme byli, to tady ten robot přece. Jako oni potom vylezají ze země. Hej, to je tak, že by nás měli právě obětovat, jo? No, arena, že jo? Frér. Hej, ale oni prostě na tom Warfaceu neumí vymyslet prostě jiného bossa, než prostě toho. Toho blbého robota, jo. Podívej, vyleď. OK, vyleď ti raketáče, jo. Přijmu tobě do ksichtu. Frér. Takže by nebyla to... Raz do ksichtu. Zastřelo. Snažím se. Ne, on se zvedne. Jo, trefil jsem ho. Ne. Padni. Ne, jsem umřel. Tak jo. Ty prďo, to jsem úplně rozstřílal, hej. Čekám. Bohužel. Aha, tady jsou nějaký raketáci. Tak trošku mrtvej. Ne, ne ten. Jsem. Ty brdě, ten mě oživil a ten mě hned zabil. Tak přesně ten stav, co jsem vystal předtím. Hello, tady jsou i fotky. Podzemní srandu. Teď musím počkat na checkpoint, no. Musí toho těžce poškodit. To není problém, spíš já teď tak musím si snipe. No, spadni! Raz, kdo si. Pojď ještě jedno. Oh! Neřvi. Tak to si děláš srandu, ale. Headphone user, rip. Hej, ale tak jsem byl dobrý překvapku do cichu. Prostě já si tam zamířím na něj pěkně a borec přijde a flag mě jedno. To zvládnu určitě, já jim věřím.
Lokuj. To je prostě... Control phase. No, tak si vidíš, že vidíš. Tady ta... Ta všechno má hraje, tak mi stabilní třeba do křítu, jak máte štít, tak střídíš do toho robota. Do toho střílí? Do toho robota, ne, jak střídí? No. To aby střílá jako do toho štítu, kde máš, ne? Tak tam prostě nestřílí, ona střílí všude jinde. No, ten borec zapukl, tak ne, jestli tam nepřijde. Jo, doplňuju jsem už jo, teď. Má asi tež nějakou tu elitní masku. Já myslím, že on tu masku má elitní. Jo, on má tu elitní masku. Proto jsem doplňuju. Nebo nějakou podobnou. Ale jak skrýt krtu přes zeď, naštěstí prostě... Místě... Počkej, on fakt střílí přes zeď? Jo. Ne. Dívejte na to, tady byly body. Tady. Dobře, teď ho těžce poškodil. Tak, super. Tak, za chvíli mi nebude. Ale furt mám mít bodu jak to, ale je ten medic. Ten nemá štěl. Grenej! Pěkný. Přesně jak to tam pre... Jak to tam pre... Bum! Pěkný 4 mi zabil. Jak ta hlava už jen. Pojď se. Pojď se. Jak to je vidět. A konečně vyhrá. Troll face. Ta baba vepřed. Jo. Ta baba vzadu, jaj. No. Nedělá jich skoro nic v podstatě. No nic, takže tímto se s váma loučím a těšte se na další díl. Čus. Čau čau.